Dobrý den, jmenuji se Nela Votápková a dneska vám ukážu, jak může vypadat takový labbook. Labbook je vlastně v překladu knížka do klína a jedná se o knihu, kterou si děti vytvoří sami. Je to velmi jednoduchá záležitost, v podstatě nemá ani žádná pravidla. Labbook se skládá nejčastěji z kancelářských papírových desek. Já jsem bohužel neměla, takže tento labbook je vytvořený z kartonových desek. Má středovou část, pravou a levou, kdy na středové části máme hlavní téma, což jsou savci. Máme zde jejich rozdělení a tady pro ukázku možností, jak ten labbook obohatit například formou různých skládaček, harmonik, kde máme znaky savců. Dále tady máme uši přilepené, které jsou hýbací, latinský název, rozdělení srdce na čtyři části, zuby, značku pro samice a samce. V pravé části máme vystříhané obrázky, jsou sice dětské nebo i kreslené, což ale vůbec nevadí, protože si aspoň děti uvědomí, že i takový krteček, kasičko prasátky, delfín zbyly, že jsou to všechno savci. Dále se hodně často v labbooku využívají obálky, tato je přehnutá, vznikne nám díky tomu kapsa a v té kapse máme kartičky se zajímavosti. Nejvíce smradlavý savec je skunk pruhovaný, díky pachovým žlázám. Kdo se dožívá největšího věku? Správná odpověď, musíte otočit kartičku. To byste mohli uhodnout sami, kdo to je. Člověk. A po něm teda slon. Takže kapsička, do které se může něco schovat. Velmi často si do těch kapsiček schovávají třeba puclíky, pucle. Dále máme plastovou kartičku, kde když si nabarvíme palec, můžeme udělat otisk prstu a na ní navazuje otázka, který další otisk je jedinečný a odpověď je schovaná zde. V levé části labbooku máme jednak práce s textem, živočichové, strunaci, savci, živorodí, placentálové a zde jejich řády, chudozubí, primáti, hlodavci a tak dále. Všimněte si, že pozadí je vytvořeno také pomocí obrázku, zde teda pomocí foukacích fixek. Máme to tady trošku krabatí, další harmonika, kde zase jsem chtěla využít něco zajímavého, takže tady otázka, a co oči? No a potom samozřejmě spoustu obrázků, zde teda spíš fotografií než dětských obrázků, které jsou různě přehývané, aby se jich sem vešlo hodně. Můžeme lepit i z obou stran a plus popisky. Dole měřítko a zde znázorněna pohlavní buňka ženská, tedy vajíčko, je to délka centimetru a ona je velká asi milimetr, takže tady jenom pro představu dětí měřítko. Co se týká labbooku, určitě doporučuji zařadit do výuky, když najdete čas, nebo v rámci třeba nějakých projektů. Dětem se to bude líbit, navíc oni tím, že si to vytvoří, tak se to téma určitě lépe zapamatují. Co se týká labbooku pro děti nižšího věku, doporučuji, aby si učitel připravil předtištěné nějaké obrázky, aby k tomu tématu měl nakopírovaný text a tak dále. No a poslední nápad, který tady není znázorněn, to je spíš pro větší děti. Využijte technologie a můžete nechat děti vytvořit QR kódy, které se tam vlepí a pod ně schovají vlastně další odkazy jako video na YouTube, galerie fotografií a tak dále. Děkuji za pozornost a přeji příjemný den.